Zdar, zdraví vás Pleška Kanibál. Máme tady další unboxing. Hned na začátku musím zmínit, že bohužel se mi zase stala taková nepříjemná věc. Většinou tady u těch balených soch bývají takový krytky, aby se neponičily rohy krabice. A tady byly v tomto případě plastový. Ve tvaru takové pyramidy. No a když mi tam dávali tu účtenku zpátky, že, no tak jako samozřejmě ten, kdo tam dával, tak ji tam jenom tak hodil špičkou z nepochopitelného důvodu špičkou dolů. A samozřejmě to prorazilo krabici, jak tu papírovou, co to kryje tady tuhle krásnou krabicu, tak tady tuhle krabicu a až samozřejmě až na polystyren. Jo. Nechápu vůbec, jak to tam takhle mohli dát. Jako nebudu tady pomlouvat ten shop, jako s pánem vždycky, s kterým se bavím po telefonu, jako je většinou výborná domluva a všechno, takže jako pomlouvat ten shop tady nebudu, ale reklamu jim taky dělat jako samozřejmě nebudu. No a asi nebudeme zdržovat vůbec, protože zase mi to moc kecá a dneska ten čas nějak letí, takže nebudu zdržovat, začneme vybalovat. Ještě bych chtěl udělat další unboxing na toho Residenta. Takže jdeme na to. Mrtvě, já jsem to fakt sám ještě neviděl. No, podívejte se. No, že fakt proražený až na ten polystyren. Ještě neukázal tady číslo 150. Říkám to dobře. Jo, 150. Je to stejné značky jak ten Keeper Vitin. Co musím zmínit, Last of Us taky nemusím zase říkat, že miluju jak v každém videu, abych se neopakoval, ale opravdu Last of Us vynikající hra. Dohrál jsem ji 8krát dokonce, mám mu dohrátou na všechny obtížnosti, co se týče úplně Survival a i Survival Plus, úplně na všechny obtížnosti to mám dohrátý. A musím říct, že fakt hra, předtím jsem vůbec Last Call asi neznal, už vyšlo na trojky, to já jsem vůbec předtím nevěděl, já jsem to hrál až poprvé na remasterovaný na PS4, ale musím říct, že hned prostě od začátku mě to okamžitě dostalo. Okamžitě mě to dostalo, prostě ten příběh, grafika, jo. Prostě jsem úplně čuměl, jak je to fantastická hra, mladá se na mě furt dívala, prostě ta se dívala jak na film, jako prostě. Voilà. Tady nejdřív vyndám ty menší díly, pěkně to v klidu rozbalím a poskládám. Samozřejmě, kdyby se mi něco ještě s tím stalo, tak už bych to bral fakt, já nevím, jak nějaký znamení nebo něco, protože to už není možné, abych já měl takovou smůlu. Vypadá to, že to je všechno. Já si tady udělám takové místo. Můj pes se tady docela rozvaluje. Takhle vypadá podstavec. Samozřejmě polystone, není to žádný PVC. Jak jsem říkal, číslo 150.
moc teda líbí. Můžu vám říct, že jsem se normálně teď bál. Víte, jak se rdy. Jo, fakt teď opravdu jsem byl hrozně nervózní, vypadalo to, že to zase nepasuje, no to už by fakt bylo fakt opravdu smůla a nevím, jestli bych vůbec pak ještě jako sbíral další sochy. Fakt opravdu nevím, jestli bych ještě pak nějaký sochy chtěl, protože kdyby to byla druhá socha, která by neseděla, tak bych si sakramentsky rozmyslel, jestli si objednám ještě nějakou vůbec sochu. Jako. Dobrá. Ale to opravdu budou nějaký chlupy nebo semíš. Tak to je fakt parádno. No, to tady zrovna moc nepobere, tady ta kamera, koukám. Hlavně já tady fakt bojuju s tím světlem, to je fakt strašný. Já už se tak těším, než si to zaříct všechno, prostě na světla, na prostorice a všechno, jak to mám naplánovaný, tak doufám, já se jenom modlím, aby to vyšlo. Wow. Tak musím říct, že ty detaily té hlavy jsou fakt opravdu fantastický. Ty chlupy, ty vlasy, jako to, ale ty sliny v té puse. No to zase nepobere pořád ta kamera, no. To bylo pro šťoubíka. Takže takhle to vypadá, dámy a pánové. Všechny fanoušky Last of Us, až vůbec všechny fanoušky her. Dokážu ten rukáv zatím, ta černá je super. Vám říct, že soška je opravdu fakt fantastická. Nechci říct, nevím vůbec teď, netroufnu si ani říct, asi teď, která soška je nejlepší. No, já nevím, co bych jí vytkl, jako. Tak jo, doufám, že se vám tohleto video aspoň trošku líbilo, já se s váma rozloučím a doufám, že mi odpustíte ještě zatím ty podmínky, co mám teď s tím světlem a všechno, jak s tím bojuju. Už zase tady melu a zdržuju, já se s váma rozloučím a těším se s váma na další video. Čus!